Zabereťku. Poďme jednu tečku, třeba se zabereť. Tak, tady třeba Mate, co si ty Mate? Tak Bob Marley. Znáte to, to je takový ten... Tomíku, co si ty? Já jsem asi clown. On je Pikachu, ale. Ty jsi Pikachu, ale. Čekaj, že to je elektrický útok, jo? Ty, Karolínku, za co si ty? Za slečnu policajtku. Za slečnu policajtku. Ještě štěstí, že mi je 18. Báry, za co si ty? Za sestřičku. Já to kozí, vole. Za sestřičku, takže... Hej, jsem si to popřed do sadla. Ještě, že mi... Ne, nech toho. Tak Janičko, a za co si ty? Za školačku. Neposlušnou, samozřejmě. Za pohodinu na záchod. Je fraška. Ty makino, a za co si ty? Čertík. Čertík. Čertík normálně to je. To normálně čertík. A Davoš, za co si ty běžek? Jo, ale Davoš, to jsou velké krkové díle, bo. Velké Tupak. To je můj vězeň. To je můj vězeň. Ty. Počkej, Tomi, a za co si ty proti jedno moje malé? Za co? Za klauna, jak Tomi. Za klauna? Říkal mi Humberto, že volá klaunu. Hej, kámo. Hej, a už si nevím, jestli po tom berušku, vole. Seš teplej! Hej, kámo, nahoře, vole! Honzíku, za co seš ty? Já jsem Neo, vole. Za co? Neo. A Matrix tady bez, vole. Tak. Neo jako zpět ty blbečky. Pájo, ty jsi za co? Za kurvo. Ty máš ale kečin. Hej, a rozbidíš mi, mám je 15. Kámo, počkej. Ty kozíska do krčísku. Já jsem kámo nebo. Jsi na nule. Nebo, pošlu ti to paštou. Tak, Mari, a přiznej se mně. Za co se, Mari? Za, vole, hradní stráž v Kroměříši. Ale, no, ale nechoď do té pravé, tam jsem psal, jo? A Marče, za co si ty? Já jsem za Rusálku. Za Rusálku? Tak ten vodník, co poleze, tak to je úchyl, jo? Makinko, za co si... Jo, vlastně, to jsi říkal. To je borec, to je borec. A prosím, děcka, aby... Za co si ty zde, jo? Já jsem chlupatá beruška. Ne, aby byl přesnější, já jsem teenager zouská. Já jsem taková ta... Ještě jo, když jsem... Ten borec jak svíněl. Lada, za co jsi ty? Já jsem rozleskala, škola chybí o mě časně. My.